Hele, vy dvě, nechte se. Bože. Ticho. Neskač. Nech toho, mazej. Mazej. Brblaně. Jo, jako já myslím, že tak jako, že ten tu kostru úplně mám. Pak akorát ještě ty detaily musím udělat. Že nazvu, že máš kolem toho oka. Oko, že určitě stínovat. A tu pusu. A myslím, že tu pusu mám teďka celkem v klidu načrtnou. Ještě to chce doladit akorát ty, ale... myslím, že to doladíme ještě. Ono to tomu dá ještě jiný vibe, když to bude mít. Když bude mít ty vlasy teda. Co ta sestra furt dělá? Jsem někde otravená dneska. Co? To, že jste otravená? Co? Jak to? Nephew.
Zatím to. Ono tohle hodně bude ještě dodělávat, budu dodělávat tu pusu a ty oči taky. Ty jsou jenom tak jakože naznačené to bělno. Okolo toho tam má takové tmavší, že jo, takže... Ale ještě to zdaleka teda není. Ale myslím, že se blížíme. Chci to ještě hodně stínů a detailů. No. Máme 6 hodin. Než naprší, mohl bys být na Slepice. Takže půjdeme na Slepice. Jo. Já tady ještě přenastavím jednu věc. Tak. A jdeme na ty Slepice. Máme tady berany. Pozdravíme, toto je Božek. Božku. Božek odchází, nemá zájem. A co ty, Loizo? Co ty, Loizo? Kde je tam ten pacholek? Jezus. Pozorka si. Loizo, Jozu. Loizo tam lebedí. No. Takže slepičky. Jim tam zase napršela, že do toho jídla jim napršela. A já jedu vyčistit. Podíváme se, kolik je vajíček. Dvě vajíčka dneska. Tak trošku vás narovnám. Slepičky jsou teďka tam vzadu. Tak se za něma půjdem podívat, jenom jim to tu vyčistím a vezmu ty vajíčka. Když tak si to trošku stlumte, možná bude teďka takový ten rachot. Tam stejně dva.
ještě vajíčka. Vezmu ze zadu. Vykápnu na hlavu. Tak, nechám jim to otevřené, ať si tady nalezou. A jdem se na ně podívat. Co ví na to? Jak letí. Slepí se. Naběraní. Na to, že pršel, asi byly schované, nejsou vůbec zmoklé. Luisa utíká. Kam Luisa utíká? Kam ten Luisin utíká? Dost tak spadlo jabko ze stromu a utíkal ho si žrat. Dost pravděpodobné. No jasně, hele, přesně. Co to bylo? Jo, on tak kouše, on úplně tak jako hlavou dělá. Nemám pro tebe nic, musím jít, nebo mě začnou tady obtěžovat. Mazej, mazej. Dobré. Tak. Luisa kouká. Zase kouká, jestli mu hodím jablíčku bastek. Takže Luisa jablečnej. Má rád jablka. Takže tak. Neskač. Jo, já myslím, že ta série bude chtít ještě práce dost. Protože to není úplně easy, jak jsem třeba měla představu. Ale myslím, že se tomu blížím. Blížím se tomu pravdě si myslím, že to bude venčo. Chce to prostě pár detailů. Ono ještě hodně dělá i ty vlasy, a i třeba ten glum, když jsem ho dělala, tak já dokud jsem mu tam neudělala těch pár pramínků vlasů, tak to prostě nebyl úplně glum. A jak jsem mu tam dělala ty vlásky, tak to bylo úplně, no. Takže ono to hodně dělá i ty vlasy. Že mi to přijde takový jiný obličej, ale už ne. Předtím mi přišlo, že jo. Ale teďka to, no. Myslím, že jsem víc vychytala zaprvé i ten tvar obličeje. A doufám, že jsem si tam naznačila ty rty. Vlastně jenom tou černou linkou. Protože to jsem furt nemohla. Já jsem začínala blbě, já jsem začínala ty rty furt dělat jakože od prostě těch rtů. Ale jakože vždycky mi to prostě nevyšlo, já jsem říkala, že to prostě není ono, že to kradině. Ale jak jsem to udělala jenom tam tu čáru a pak podle toho už jenom vystínuju zbytek, tak si myslím, že to bude v poho. A uvidíme. Takže lidičky. Co do mě drpkáš? Neskač po mně. Co ty pse? Bože, co? Budeš mít modrý, teda černý oca. Jedna. Ticho! No a dík, fakt jako ty tvoje skoky. No. Mrknu se tady na dýmu.
Takže jedna tam teda uschla. Z té nic nebude. Ale je tam ještě jedna, o trošku menší než tahle a ta vypadá v pohodě. Uvidíme, jak se vyvrbí. Nebo vydýní. No, vtípek blbý. Takže lidičky. Zítra, jelikož jedeme prostě na návštěvu a tak, nebude úplně čas začínat dopo nebo odpo, tak jsem si říkala, že bychom si zítra mohli dát nějaký herní stream. Ale já vůbec nevím, jakou hru. Ale do zítra to když tak vymyslím, že bychom si večer něco zahráli. Dlouho to tady nebylo, dlouho jsem nic nehrála. Od dokončení Zaklínače už jsem nic nehrála, takže já si myslím, že je na čase to nějak zkusit zase něco jiného, co jsem ještě nehrála a uvidíme, no. Takže tak. Zítra vám dám teda vědět zase na Insta, kdy začneme. Ale říkám, nějak k večeru bude. To už ale holky, už to na vás skoro spadlo. Jste úplně retardle. Vypadalo to, kdyby souhlasila tady to. No. Ještě mám trošku nahoru, ať mě vidíte. Takže, lidičky. Přestalo nám pršet a kolik máme hodin? Skoro 7. Takže, bude to pro dnešek vše, lidičky. Dneska já už na tom moc nechci pracovat, protože už jsem tak jako odívaná tady tou inspirací, co tu mám danou teďka tady. Už to potřebuji aj nechat uschnout, chvilku se na to nedívat, nechat tomu prostor a zase k tomu sednout příště. A tak. Jo, takže se uvidíme teda zítra u toho herního streamu. Takže vám přeju, ať máte krásný den i večer a tak. No spíš už večer než den. Uživejte i zítřek, zítra se uvidíme teda pozdějc. Mějte se prostě krásně. Já vám tam půjdu ještě ukázat Loizu, on tam hezky bucá. Rozloučíme se u Loizy. Uchem tam na mě. Brďka. Loizo. Ahoj. Loiza si tam leží. Bořek tam pase se. Takže Loiza vám mrkl. Nevím, jestli jste teď viděli, teďka na vás mrkl kasino nechtoho. No, takže tak. Takže se mějte krásně, skládejte třeba i básně a uvidíme se zítra. Tak jo, ahoj.